5 hodin ráno, 4.8. ISS a pokrytí. A naladěnej kmitočet FM výstupu z ISS převaděče na Arisatu. Jsou úniky, to znamená, že se natáčí ta držice, točí se do kolečka. Má anténa je všesměrový ground plane. To, jak klesá ten zvuk, je Dopplerův efekt. Držice se přibliže k mým hlavě, jako nadhlavník, a zase, až bude klesat dolů, tak bude unikat. Tento signál, ten zvláštní tutlavý, to je SSTV, pomalu běžná televize, z kamery. Kdybych měl vhodnější anténu pro satelitní provoz, křížovou nebo křížovou směrovku, tak by to tolik neunikalo. Zdaluje se už parádový signál. Zkusím sidebandovou část. 9.30. Přepneme do sidebandu. Tak převaděč ještě neběží. To znamená, že ta UAF anténa asi blbne. Neprochází to skrz, protože to FM-ko byl jenom generátor z paluby, nepoužívá se UAF anténa. Telegrafní je na 919. Ne, maják není slyšet, tak zkusím druhej, ten na 939.
Ne. Cyber vůbec neběží, Maja taky ne. A 920 by měl být slyšet tón telemetrie. Vyslavit pískání. Ne, taky ne. Takže jenom zatím jenom generátor FM. A držit se pryč.